Feels like fire. I'm so in love with you. Dreams are like angels. They keep bad at bay, bad at bay. Love is light, scaring darkness away. Yeah. I'm so in love with you. Make love your goal. The power of love, a force from above, cleaning my soul. Flame on, burn desire, love with tongues of fire. Thank you.
asciughi quella lacrima. Tornerò. Com'è possibile un anno senza te? Adesso scrivi, aspettami, il tempo passerà. Un anno non è un secolo. Tornerò. Com'è difficile restare senza te. Tengo in un libro che non finisco mai di leggere. Ricominciare insieme. Ti voglio tanto bene. Il tempo vola, aspettami. Tornerò. Pensami sempre, sai. E il tempo passerà. Není 20 let, už mi není ani 25, i když to moc krásná léta jsou, nebral bych je ani náhodou. To se jenom pro mě točil svět, co jsem neměl, to jsem chtěl mít hned. A to, co měl jsem, to jsem dával dál. Rád jsem sázel, snadno prohrával. Čas otupí i ostrý břit. Když tebe mám, co ještě můžu chtít? A s láskou nehodlám už vabank hrát. Když ti kot hodin měl bych vás. Čas ten otupí i ostrý břit. To, co mi dal, to si zas může vzít. Proto se neptám, když se probouzíš, jestli jsem to já, o kom právě sníš. Na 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 na.
ze všech tří turnajů mám samozřejmě bezvadné pocity, protože tady byla jednak dobrá parta, jednak atmosféra a samozřejmě, co k tomu dodat, bylo to moc příjemné setkání s lidmi. A já si myslím, že pokud teda ten turnaj proběhne i příští rok, tak se na to samozřejmě těším. Mojí největší soupeřko byla Dáša Feglová. Bála jsem se jí, ale bylo to trošku o štěstí samozřejmě dneska, protože já jsem postupovala ze čtvrtého místa a samozřejmě Dáša je dobrá hráčka a jí dodatečně taky gratuluju to. No, bylo to těžký zpočátku, jen tak jsem se dostal do finále, ale jak se dostanu do finále, tak se neznám a snažím se vyhrát. No. Pohár jsem přejímal s pocity takovými, že jsem to nadal těm mladým klukům. No, příštího ročníku se samozřejmě, pokud budu živ a zdrav, zúčastním. No, ty ambice já mám furt stejný, no. Kdo by nechtěl vyhrávat? Tak já jsem přesvědčený o tom, že turnaje, které proběhly na třech hrnách, byly velice úspěšné, protože jsme nepočítali s tak velkou účastí, která tady byla, ať to bylo v Praze, v Pardubicích, to samé i na Moravě. A samozřejmě, že ohlas hráčů byl velice pozitivní a příští rok určitě budeme opakovat tuto sérii, nejen na třech hrnách, ale rozšíříme naše zeren po celé republice, tak, aby byli všichni v celé republice spokojeni, aby někdo říkal, že turnaje jsou v Praze, v Pardubicích, ale budou samozřejmě taky na severní Moravě, na jižní Moravě znovu. Tak jsem přesvědčený o tom, že hráči, kteří se zúčastnili letos prvního ročníku, byli tak spokojeni, že příští rok očekáváme daleko větší účast ještě než byla letos. Takže na příští rok bychom chtěli pozvat všechny hráče i neregistrované hráče v celé republice na tento seniorský pohár, který si myslím, že v letošním roce, jak jsem říkal, byl velice úspěšný. No, byl jsem s tím velice spokojený, i když jsem váhal, jestli mám jet dneska na tento turnaj. A zase jsem si říkal, musím být lepší, zlepšit se, abych se aspoň jedno dostal do toho semifinále. Nezdařilo se, ale nevadí, mám zase motivaci na další ročník. Já si myslím, že ten bouník, dokud člověk chodí a vidí, že to je nekonečný, prostě dostat se na dráhu a snažit se nejenom zvítězit, už ta účast a zahrát si ta parta, jo, ta bowlingová, to se prostě nedá. Kdo to neskusil, tak neví, co to je. Bowling je strašně krásná. Je to sport pro všechny věkové kategorie. Teď je to slabší, jednou týdně určitě. Ale je to málo, chtělo by to víc fyzičku udržovat.